Já vás tady ještě jednou vítám, jsem Michal Raška a přišel jsem vám tady něco říct o Vimu. S Honzou jsme se nějak tak domluvili, že já tady spíš řeknu, jak to nějak si vytunit, protože fakt ze základu je to jenom textový editor a hole nic, které člověku sice nějakým způsobem tak pomáhá, Je tam spousta klávesových zkratek, díky tomu nemusí vůbec používat myš, ale fakt v základu je to strašně osekané. On by vám potom něco řekl o tom, jak v tom procházet, jak v tom editovat soubory, slova a tak. Tak bych začal asi tím, proč vlastně vím, jak jsem se k tomu dopíděl. No, ta moje prvotní motivace toho byla ta, že jsem úplně nesnášel myš. Dřív jsem ještě neměl vlastně ThinkPada, kde bych tady stimuloval tu bradavku nebo co to je. Já jsem musel prodávat ruku vlastně vedle počítače a mě to tak rušilo, tak jsem prostě začal uvažovat o něčem, kde bych mohl používat jenom klávesnici a nepotřeboval bych vůbec myš. A narazil jsem na Vim. Tak jsem se v tom začal nějakým způsobem tak brodit, pídit. Na začátku to byl fakt porod, protože týden, co si budeme vykládat, to potom se člověk za týden pořádně nenaučí. To je to na delší dobu, ale myslím si, že potom ta investice toho času, co do toho dá, takže se potom vrátí, protože je to fakt mnohem pohodlnější, než někde lítat z myší. A celkově celé to prostředí je ohromně rychlé a nevím, podle mě je to super, no, takže ten poslední bod, co mám, tak je, že je to fakt rychlost. Ze základu, co bych vám asi tak doporučil, tak je prostě super nápověda Vimu. Když člověk chce jako začít s Vimem, tak se mu hodí zmáčknout dvoutečku, háčko nebo help a zobrazí se před ním prostě celá nápověda. Tady má vysvětlené, jak se používají jednotlivé klávesy na navigaci, jakože může Ječkem jezdí dolů, káčkem jezdí nahoru, Lkem doleva, háčkem doprava. Když je teda, to jsem zapomněl říct, že Vim je modální a vlastně má několik modů. Klávesnice, první takový, jmenuje se normální, je ten, že vlastně se pohybujete, pomocí klávesnice se pohybujete v souboru, no, v bufferu. Vstávajícím. Potom je insertní, kdy vkládáte text tak, jak jste nejspíš zvyklí z ostatních editorů nebo webboardu a podobně. A pak ještě vizuální, kterým se dají takhle kopírovat věci, no, označit věci a kopírovat nebo různě editovat. No, k tomu začátku by to bylo asi tak všechno, protože zbytek vám řekne nejspíš Honza, nebo bych ještě doporučil Vim Tutor. A to je prostě jak kdyby takový tutoriál, který vás provede tím, jak ten Vim se naučit z začátku používat, když opravdu jste tím naprosto nepolíbení. Tak jo, tak abych šel nějakým způsobem k těm svým pluginům, jak si ten svůj editor, ten Vim vytunit a udělat si z toho pěkné prostředí, třeba jídečko. Tak první věc, co bych asi tady rozebral, je taková ta lištička ve spodku, tam jak vidíte to N-ko. To klasicky ve Vimu totiž vůbec nemáte. A jestli to tam chcete, tak nějaké strašně základní verzi, ořezané verzi, tam dostanete jenom, tuším, soubor a kde zrovna se orientujete kurzorem. Což když se podíváte do pravého spodního rohu, tak jak jedu, tak mi to ukazuje přibližně procenta, kde jsem v tom souboru a potom jednotlivé řádky a i sloupce. Znaky. To N-ko, jak jsem vám říkal na začátku, na levé straně, ve spodku mi značí, v jakém jsem zrovna módu. Takže vy pokročilejší asi už znáte, že když chcete začít něco psát, abyste klávesnici neměli jenom na to, že tady tak se pohybujete,
tak zmáčknete Ičko nebo Ačko a ten airline se mi změní tady na Ičko, změní se mi barvička, to všechno jsem si nadefinoval, tak abych věděl zrovna v jakém jsem modu, nebo vizuální. Těch vizuálních může být ještě víc, vizuální linku, že označuju celé linky, nebo vizuální, že když se dostanu třeba tady, tak označuju, já nevím, jak bych to nazval, blok, celý blok, anebo vizuální po jednotlivých znacích. To by bylo asi k tomu airlineu. Potom si můžete tam dát taky nějaký nějaké téma nebo nějaké barvičky. Já používám Solarize. Jsou u toho dva druhy, jedno takové modré, druhé takové bílé. Co jsem měl z začátku tohoto problém, tak když jsem to začal používat, tak vzhledem k tomu, jak je to modré a nějaký se mozek funguje s tím, že vnímá modré světlo, jakože denní světlo, tak jsem třeba do 12 programoval a nebyl jsem vůbec unavený, dokud jsem nezaklapl počítač a nešel jakože spadat, to se projevilo až za 2 hodiny. Tak na to trochu bacha, ale jinak si myslím, že to je snad nejvychytanější téma, protože je to fakt příjemné na oči, tak to bych vám asi doporučil. No a potom, co je asi tak nejdůležitější věc, jak říkal vlastně Robert, přede mnou nějaká ta navigace v tom projektu nebo v těch souborech. Já teda programuji osobně převážně v Pythonu a já se do toho nezamotávám. Vlastně u Vimu nemáte nějaké takové věci, že by něco jako projekt, že byste si otevřeli projekt, to se vám všechno nastavilo. Já používám další plugin, který se jmenuje Python Mode a díky tomu se mi zaktivuje nějaké virtuální prostředí, v kterém mám nainstalované všechny potřebné knihovny a vlastně už v tom se nějakým způsobem pohybuju a ten Vim to rozpozná a díky tomu potom se nějakým způsobem pohybuju v těchto adresářích toho virtuálního prostředí. Ať si ukážeme, jak to funguje, tak ten plugin na pohyb mezi souborama nebo bufferama se jmenuje, co používám já, CtrlP. A to je taková vychytávka, že já teď nemám žádný velký projekt, na kterém by se to dalo líp ukázat. A když potřebuju třeba skočit do aplikace katalog, tak napíšu třeba C-čko, už se mi vyfiltrují všechny věci v rámci celé cesty, co by tak na to sedělo, že nemusím psát celé slovo katalog. A pak si řeknu, že chci do models.py a jsem card accounts. No. Jo, mně se to nenabídlo, protože jsem zrovna v tom souboru byl, kde jsem chtěl skočit, ale budu chtít skočit třeba do košíku, tohle je totiž takový menší e-shop, kde jsou modely a jsem tam. Vlastně můžu tady skákat pomocí nějakých klávesových zkratek, protože vím je celý o klávesových zkratkách, po metodách. Třídách a tak, jakož tady nemám víc tříd, tak to moc nevím. A nevím, co bych tomu tak řekl. Prostě to CtrlP je vynikající v tom, že když víte, kde se přibližně ten soubor nachází a jak se jmenuje, tak napíšete od každého třeba ze 2, ze 3 znaky a ono se vám to vyfiltruje a už tam přímo skočíte. Když byste měli těch buffů otevřených víc, takže když si otevřu třeba administraci, tady do další nějaké modely, třeba tak mám tady ještě další mod, kde můžu chodit po posledních navštívených souborech. A nebo zrovna po bufferech, které mám otevřené. Takže můžu mezi tím tak skákat, aniž bych použil myš, jinak dá se.
Ten Vim je taky úžasný v tom, že i když je stavěný hlavně na to, aby to používali klávesnici, tak můžu tedy používat i myš, můžu tedy různě označovat myší. Je to už v dnešní době propojené a všechno tak funguje. Kam bych skočil dál? Na co budete asi mnohem víc zvyklí? Jako tady z těch klasických IDček. Tak to je, že si chcete podívat na adresářovou strukturu pomocí nějakého stromečku. Od toho je Vimu Nerd 3. Si myslím, že je asi nejpoužívanější projekt, ne jediný. A zase, když chci něco otevřít, jsou na to klávesové zkratky, ty klávesové zkratky můžu vyvolat pomocí otazníčku, podívat se všechno, jak se to dělá. Já zrovna tento plugin ale osobně moc nepoužívám, spíš používám ten Citrol P. Ale když byste si nemohli odvyknout a chtěli vyzkoušet Vim, tak určitě nějaký stromeček a takové věci tady jsou. Co je fakt vychytaná věc, tak to je historie Vimu, jak on si zachovává věci, co jste udělali. Já když... Je to jak když verzované a chová se to podobně jak Git. Jak bych to... Ale to mě nepadá na nějakém případě vám to ukázat. Prostě když dělám nějaké změny... Teď jsem na originálu. Tak. To uložím. Nepoužívám to moc často, takže... Nevím to, ty omezení. Ale když to otevřu teď znova, tak mám tady, když verzi, klasicky. Můžu se dostat do předešlého stavu, kde jsem byl, a nebo skákat mezi tím. Když bych udělal nějakou věc, která by jak kdyby byla odlišná od toho, jak to udělat? No nic, když tak se to přichystám a pak bych vám to ještě ukázal. Tak prostě se mi to tak rozdělí a vytvoří to další větev a můžu skákat i mezi těma větvema jednotlivýma těch jinačích verzí. Což je jako fakt vychytané, no. A poslední věc, na co asi budete hodně zvyklí, tak... No, poslední z té navigace, tak TagBar. Vlastně v něm si můžu zobrazit všechny třídy, nebo si je jednotlivě pootevírat, pomocí toho můžu aj skákat v souboru na jednotlivé ty metody nebo atributy. Takže když byste potřebovali něco tady na ty tagy, nebo já nevím, jak se to jmenuje v jinakších prostředích, tak je k tomu plugin TagBar. Jo a zapomněl bych, co se ve Vimu hodně hodí, tak abyste si fakt ušetřili ten čas a tím a nedrželi třeba to J, K nebo Bčko na skákání po slovech nebo zpátky Bčko, tak se můžete dostat třeba na, když si řeknu, že se chce dostat tady na ten Category Manager, tak je od toho plugin, který se jmenuje EasyMotion. Ten vyvolám nějakou zkratkou a řeknu si, že chci skákat od té pozice, kde jsem měl kurzor, vlastně dolů. A tady mi to po těch jednotlivých slovech nabídne, že když chci skákat, tak abych psal prostě nějaké písmenka. Jelikož jsem se chtěl dostat na ten Category Manager, tak mi to teď tady nabízí Z-ko, pak zmáčknu F-ko a mám tam kurzor. Takže fakt, když si člověk na to zvykne, tak potom může strašně rychle skákat v tom souboru a nepotřebuje myš, nemusí čekat na to, že až mu tam ta myška dojede. A... Mám dotaz, co když hledáš něco, co není zrovna v tom reportu? To pak musíš hledat nějak jinak. No, jasně. To třeba dělám, že si dám tady to lomítko a řeknu si, co tam mám, nějaké foto. Jo, a už mám to tady najít a můžu potom skákat takhle s tímto způsobem. A nebo zase zpátky tím, že podržím shift. To
to by bylo k té navigaci, co jsem vám asi tak chtěl říct. No a potom, co je taky hodně důležité, tak něco na integraci s těma ostatníma nástrojama. Jak jsme si tady říkali o nějakých těch verzovacích nástrojích, tak osobně používám Git. A v tom Vimu je tam na to plugin Fugitive a Gitgutter. Ten Fugitive zobrazuje tady v tom postranním panelu nalevo zrovna změny, co se udály. Takže když třeba si jdu sem, tak tady vidím, jak je taková ta vlnka, takže tady se proběhla nějaká změna. Když přidám další x řádků, tak mi to tady ukáže, že mi přibyly nějaké řádky. Tak od toho je ten Gitgutter, Fugitive teda. A pak je tam další plugin, Gitgutter, pomocí kterého se můžu podívat třeba, kdo udělal poslední změny na kterém řádku. A od toho je v Gitu příkaz blame. A tady v tom Vimu vlastně si musím přepnout do té příkazové řádky a napíšu akorát git blame. A to mi ukáže vlastně, že jsem tady poslední změny udělal akorát já. No. A to tyto ještě nejsou komitnuté. Zrovna nedávno jsem to použil, protože jsem byl obviněný z toho, že jsem nějaký kus kódu udělal, že co to je za prasárnu, tak podíval jsem se tady na do Gitu, viděl jsem, že nebyl jsem to já, tak a byl jsem okamžitě z obliga. Už jsem psal not committed yet. Udělal not committed yet. Dá se pomocí tohoto nástroje i komitovat věci. A je tam i div. Když se chci podívat zrovna na, v souboru, jaké, co tam je za změny, tak spustím ten příkaz gdiv a vlastně už vidím, co je tam přidané a co je tam nově. Tak to by byl ten Gitgutter, no. To je super věc, jako fakt pro lidi, co používají Git a jsou ve Vimu, tak doporučuju. Potom pro mě hodně důležitá utilitka je, právě když vyhledávám nějaké slova, proto nepoužívám takové ty refactoringy a tak, na přejmenování, protože tomu moc nevěřím, tak si všechno grepuju. Jako je, asi jsem paranoidní, ale fakt tomu moc nevěřím, protože aspoň pro ten Python jsem nepřišel na žádný nástroj, který by fungoval nějak dokonale. A tak to většinou chci grepnout a klasický program Linuxu na to je grep. Já používám takovou vychytanější variantu, je to, jmenuje se to ACK grep a má to i vlastně integraci do toho Vimu. A ten vyvolám úplně jednoduše zase nějakou klávesovou zkratkou, jak si to navolíte, to je na vás. A třeba když budu chtít vyhledat všechny soubory a všechny místa, kde je použité třeba tady nějaká ta váha, chvilku to trvá, než to najde, ale mám tady prostě všechny ty soubory, kde to nějakým způsobem použité a můžu jednoduše po nich skákat, třeba tady do Vius. A pro ten Vim si myslím jako taky super věc, kterou používám osobně strašně často. To fakt děláš takhle ručně, jakože projdeš všechny ty výskyty a jsem můžu tak, jako mám štěstí, že zatím, no, jako dřív jsem dělal na větším projektu, ale tam už se to přejmenování ani nevyplatilo. A jinak teďko jako to dělám ručně, no. Jako naštěstí moc třeba u tohoto projektu, na kterém dělám něco přes měsíc, tak neměl jsem vůbec potřebu a stejně ten grep fakt, dělám to z toho důvodu, protože jsem zatím nepřišel na nástroj, který by to udělal pořádně, u kterého bych se nemusel bát, že se to nějakým způsobem nepokazí. No. Ono je to asi rozdíl, ten interpretovaný jazyk, hádám, od toho, který je kompilovaný, u těch kompilovaných se to dá asi dopídit líp, nebo který je nějakým způsobem typovaný. Ale
Nevím, jak by to v PHPčku, jak vám to funguje. Tady to je v kurodě. To je takový jako aspekt Pythonu, že to je vlastně jazyk, který není typovaný, nemá statické typy a ano, to vlastně lidi vede k tomu, že ať už metody nebo třídy nebo proměny musí pojmenovávat nějak smysluplně. Aby to prostě dávalo smysl, protože tím, že tam třeba nemá ten typ, tak musí to pojmenovat tak, aby to dávalo smysl a potom vlastně nějaký zásadní refaktoring jako odpadá, nebo třeba jako týká se nějakého počátečního vývoje, když člověk ještě pořádně neví, co to bude dělat, ale potom jak to trošku ustálí, tak málo kdy je potřeba fakt dělat nějaké zásadní refaktoringy. Takže on vlastně je to aspekt toho jazyka, že vedl lidi k tomu to pojmenovávat dobře hned. Já vím, ale to je jakoby taková dost naivní představa, že se trefíš do názvu hnedka poprvé, ne? No, ale tak třeba jako nějaké beta verzi, než to funkci jako implementuješ nebo tak, tak... A když děláš Michala nebo Honzo, tak to je v pohodě. Ale no jako... Takže třeba pak děláš jako by zodpovědnost té třídy, jo, ona se dělá někde a rozpadá. Jako... Mám s tím zkušenost, že ze začátku toho vývoje třeba jako přemlouvávám dost, ale to mám třeba použít i na třeba novou místech, jako tu implementaci ještě test a jakmile, ale to má nějakou už nějaký řád, nebo už to nějak jako funguje, tak už většinou se to potom jako nemění. Ale samozřejmě i do toho Vimu, nebo jsou prostě pro ten Python i třeba i naši editory, IDčka, který prostě umí podobně jak v tom Visual Studio prostě najít ty výskyty, nahradit to všude jako správně, tak i to jde v tom jako jde to, pomocí externího nástroje, on, co znám, tak je Jedi, ten používám já a pak je tam ještě nějaký Rope, který by to měl umět, ale nevím, jako zkoušel jsem to před rokem a jako v tom Pythonu, než se tam dají dělat fakt občas prasárny, sice není dobré jako to nějak způsobem používat, ale nějaké to pečování, tak to vám prostě nějaký způsobem nezachrání, no. Ale jako prostě něco pečnete a... Je to hlavně prostě otázka těch toho konkrétního jazyka, ve kterým se dělá, protože třeba když tam budete psát C Sharpu, tak na to určitě bude plugin, který to umí jako Visual Studio, protože... Třeba konkrétně, co jsem se díval na Cčko, tak tam jsou fakt nástroje, které to dokáže snad všechno. Fakt strašně moc věcí, ale to je spíš asi ta výsada toho jazyka. Třeba zkusí nějaký debugger nebo něco jako. Na to se používá, já mám na to zkrátku takovou, tady je to IPDB, PDB, BPDB a něco takového. A ty vlastně, když spustíš potom ten program, tak v příkazové řádce ti to zasekne a dostaneš se přímo na to místo, kde seš. A můžeš si vytáhnout tam veškeré proměny, můžeš si procházet zrovna ten zdroj, kde seš, skákat do jednotlivých těch metod nebo funkcí, nebo vyskakovat z nich. Takže jenom pomocí já používám ten IPDB spolu s iPythonem a pomocí toho to dělám, no. Není to tak, že by si to tam IDčko jako zaseklo, tak podobně vizuál, musí tam dávat nějaké voče a podobně, to ne. To většinou vždycky spustí někde z konzole a potrčíš bokem a máš tam zase tu sílu, že si prostě v konzoli, že se tam sekne a tak, kdyby si tam třeba z toho místa volal nějaké další metody nebo vyhodnocoval, no tam máš prostě jakoby interpret toho Pythonu zastavený v tom bodě, kde si dal ten, jak tam dal to. Já vám to dokážu. A ty si chtěl nějak dodat, že to jde i ve Vimu? No, že no, vlastně ten Vim sám o sobě, to je prostě jako když textový editor a je to právě hodně těch pluginech, nebo co si tam jako nastavíte pro to, čem vy vyvíjíte. Takže Michal prostě dělá Pythonu, tak to má věci pro Python a třeba a v tom Pythonu to traceování až tak nepotřebuju, ale když třeba dělám něco v Arduinu nebo prostě vyvím prostě v nějakým jiným jazyce, tak C-čkovým třeba, tak tam to třeba využiju, takže si jako tam nainstaluju plugin, který to umí a třeba i v rámci toho prostředí prostě to traceování má. Takže to je spíš prostě otázka toho, co člověk vlastně jako vyvíjí, co dělá, že a podle toho se jako přizpůsobí, jak potřebuje. Bych se to nedostal. Jo, a už jsem tam. A tady vlastně, co to udělal za zvuk? Ne, tak to mám, no, tady to tady komuňka. No a teď jsem vlastně na tom místě. A vyvolal to prohlížečem, no? Vyvolal jsem to vlastně prohlížečem, protože jsem měl nějaký ten debugovací server spuštěný.
A v konzoli, kde mám spuštěný ten server, tak se mi to zaseklo a teď se můžu podívat, kde přesně jsem. Podívat se třeba na proměnou kart, mám to objekt, můžu si tam procházet cokoliv, mám tady nápovědu k tomu, jaké to má zrovna atributy, jaké to má metody, co tam můžu zavolat. Takže tohle to všechno prostě jde. Když dám tady help, tak tady jsou jednotlivé příkazy, co to umí, tento IPDB. Takže ty breakpointy tam možné jsou, akorát, že to jinak úplně nějakým způsobem, než jste asi zvyklí. Je to vždycky bokem, no. Není to, jako vím, není IDE. IDE je prostě textový editor. A to je takové... IDE jako obohatil spoustu věcí, ale to má třeba debugování a tak, když prostě bokem. Jo, to mám právě, že k tomu se dostanu. To používám k tomu ten Python Jedi. A třeba napíšu self a mám to nastavené tak, že po tom, co napíšu tečku nebo zmáčknu ctrl a mezerník, tak mi to začne tady vyhazovat prostě nápovědu. Můžu s tím tady prostě mezi tím skákat, na vrchu v tom okýnku vidím zrovna komentář k té metodě. Takže tyto věci tam jsou, no, ta nápověda k tomu Pythonu. A to funguje i obecně, takovou to Ctrl-V, Ctrl-N? Jo, jinak obecně u Vimu je ještě taková vychytávka, že tam nepotřebujete mít nějaké ty IntelliSense, nějaké ty externí nástroje. A on se kdyby projde všechny ty soubory a prostě ty slova vám nabídne. Takže jak když si otevřu třeba nějaký JavaScript, kde třeba toto, kde nám to ještě pozabírá. Jo, já třeba tady na JavaScript nemám žádnou tu nápovědu. Ale když budu chtít použít třeba někde tady tu proměnou map, dejme tomu třeba tady, tak zmáčknu Ctrl P a ono mi to nabídne vlastně všechno, co v tom souboru je. Takže už i tak on zmůžu mezi tím skákat. No. A nebo co je zrovna v tom, ve všech těch souborech, kde jsem si otevřel ten Vim nebo Vim. Takže... Dokáže, no, v pohodě. Dokáže třeba, jak ty používáš prostě, no, používáš na ten Python, máš tam na importovaný nějaké ty knihovny, dokáže třeba prohledat ty knihovny? Jo, jo, to všechno prohledává, to musím ukázat, to bych na to zapomněl. Třeba tady v tom Pythonu... Jaké modely otevřem, třeba košík. A třeba budu se chtít dostat tady do té bázové třídy košíku, tak mám tam zase na to nějakou zkratku a můžu skákat ale po těch jednotlivých třídách, úplně v pohodě. A je to v rámci celého toho virtuálního prostředí toho Pythonu, kde mám všechny ty knihovny a tak a tohle to už potom můžu skákat a můžu s nějakým způsobem navigovat. Takže to tam je, no. A tohle to je který ten? Jedi používám. Pak je tam ještě nějaký Rogue. Ten před rokem, když jsem zkoušel, tak mi nepřišel tak dobrý jak Jedi, ale teď ten Jedi třeba po dvou hodinách používání se zasekne a dokud to nevypnu a znova nezapnu, tak prostě nějakým způsobem se nechytá, no. Nejspíš, že tam někde nějaký bug, tak zkusím zase to nechytat. Zase je zaplatit, a jinak to funguje jako fakt super, no. To je super. Předešlém výstupu bylo, že je nějaká kontrola syntaxe a tak, tak zase je proto externí nástroj. Já třeba u Pythonu používám Flake 8, nebo u JavaScriptu JSHint,
Ten. A vlastně když tady napráskám něco, co je proti té syntaxi, tak už mi to tady označí, že je to špatně. No. Vidím tady v tom pravém spodním rohu, že syntax line 8. Já kontroluji to jenom při uložení, ne? Tak nějak. Mm-hmm. Funguje mi to při uložení, nebo tady při errors. Na to používám zase další modul syntaxtic. A ten mi tady vypíše prostě všechny ty výskyty, kde jsou nějaké chyby, kde není něco úplně v pořádku. Kdyby to chtěl nějakým způsobem upravit. Stejně to funguje pro ten JavaScript. No a tím jsem vlastně vypotřeboval všechny tak ty pluginy, které používám, kterým asi, jsem si vlastně udělal z toho strohého textového editoru fakt takové, když IDčko. A měl bych úplně tak na závěr takovou perličku, že to používám, co si otevřem, třeba že jsem si doinstaloval plugin i do Firefoxu a pomocí kláves, že nepotřebuju myš, se můžu taky takhle znavigovat a ovládat vlastně celý ten prohlížeč. Ty pluginy se jmenují VimFX, to je taková slabší verze, ale díky tomu, že mi to ve Firefoxu kolidovalo s něčím jiným, tak jsem musel odejít od, jak se to jmenovalo, Vimperátoru tuším. A to byla fakt vymakaná věc, kdy jsem nepotřeboval absolutně myš. Veškeré ty odkazy se dají taky takhle znavigovat, že třeba budu chtít skočit, já nevím, na co. Tady jak je to FC. To je téma na ten váš, jak máte, ten code retreat, ne, jako tohle. No a že mě to vyvolá vlastně ten odkaz a jsem tam a používám vlastně tady takové ty klávesové zkratky a i mimo vím, no. A jako dlouho ti trvalo, kým si našel všechny ty pluginy? Ty pluginy? To byla úplně ta minimální část času. Jako to jsem během prvních tří dní měl tak nějakým způsobem prolezený strašně moc pluginů. Spíš od čeho vás chci tak vyvarovat, jak jsem se tam toho napravil fakt strašně moc, tak to různě kolidovalo, různě se to přebíjelo, tak jsem se spíš tak nějakým způsobem, spíš jsem to piloval, no, to své vývojové prostředí. A kdybyste ho někdo chtěli vyzkoušet, tak na GitHubu mám repozitář s tím, jak jsem to pojmenoval, dojde. A tam je celá moje konfigurace, tak tady těma třema příkazama to nainstalujete, není to kompletní, ještě tam musíte doinstalovat nějaké ty věci na ten Flake 8, jakože na tu kontrolu té syntaxe a tak, prostě ty externí nástroje, co to používá, ale prostě jsem si vytvořil takovou, možná ne až tak minimalistickou, ale nějakou verzi Vimu, kterou používám, konfiguraci Vimu. A kdybyste chtěli někdo vyzkoušet, nebo je tam něco zdebugovat, nebo tak, tak je to k máně na GitHubu. Nebo k vyzkoušení už nějaké té vytvořené verze. Ja, tak já si Michalovi poděkuju a předám ti slovo teďkom Honzovi, který hnedka na něho naváže s tím Vimem. Po krátké přestávce? Musím skočit. Tak už ještě povídám, Michale, no, dobré, já jsem se tak vyčerpal fakt všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě o tom by se dalo vykládat dál, ale to už si myslím, že to není nějak v rámci toho, abyste byli měl schopni střebat. A spíš, jestli máte nějaké otázky ještě, nějaké dotazy, konkrétně na ten Vim. Pro to Vimu je parádní to, myslím, já ho používám taky, ale ne tak sofistikovaně třeba jak Michal. Ale před x lety, když jsem jako hledal nějaký nástroj, tak mě je úplně super, že prostě Vim je skoro na všech serverech nainstalovaný. Když třeba my děláme, že máme nějaké mašiny, když virtuální nebo nějaké fyzické někde bokem, tak se tam prostě přihlásíte a napíšete do konzole Vim nebo Vim, tak on tam prostě na 90% je. Když ne, tak se tam to instaluje. A je úplně super, že prostě
ty návyky nebo to ovládání toho editoru platí jak prostě pro lokální vývoj, tak pro potom nějakou zprávu s serverem nebo nějak řešení nějakých horkých brambor prostě někde vzdáleně. To je úplně jako super, jako všechny ty ostatní editory, které soteticky fungovaly v konkrétním systému jako dobře, ale jakmile jsem opustil to svoje prostředí někam jinam, tak prostě jsem musel to řešit nějak složitě. A ten Vim jako v porovnání třeba s tím Visual Studiem je takový mrzáček, protože prostě to není IDčko, to je prostě editor, do kterého se to instaluje spousta nějakých věcí, ale naopak získává na síle, když prostě opustím to své komfortní prostředí toho svého lokálního stroje a jdu někam jinam, tak najednou si uvědomí člověk, že vlastně všechno, co se naučil a všechno, co umí, jde aplikovat i tam jako někde externě nebo mimo. A to je třeba strašně velká jako deviza. Jako. Samozřejmě to neplatí pro každého, když prostě člověk dělá jenom lokále, tak to nevyužije, ale a třeba já nejsem ani nějaký systémový administrátor, že bych jako často na ty servery chodil, ale prostě jsou situace, kdy tam musím tam něco editovat a je to potom jako hrozně příjemné, protože můžu využít znalosti, které mám z jiného kontextu, kdy v nějakém ubohém režimu prostě terminálu přes SSHčko. Nevím, jaké máte zkušenosti, ale mně se to osvědčilo pro práci s velkými soubory, že to je strašně produktivní nástroj, že když otváram to v nějakém Windows editore a chcem nahradit nějaké znaky v nějakom několikomegovém soubore, tak to trvá strašně dlouho. A tu jsem používal veličko a to bylo úplně prostě hněď. To bylo asi díky tomu, že tomu se akorát na to... To taky nejspíš. V podstatě, když máš zálohu nějakou 4 GB databáze, tak nic jiného to nedokáže editovat. To je jediná věc, z které něco vytáhne. Zda si svobod? Já jsem měl odpověď. Nebo třeba to je tím, že ten node, který je opravdu nepovedený. To je zvíčkem, nic to prostě. Třeba Microsoft Visual Studio už to je pravdě. Ty nemáš doma myš? Ne, já používám jenom to teda víc. No. Já jsem měl myš, ale fakt tak mě to strašně vadilo, že jsem si ji naučil nepoužívat. Skončila v placi dole. A to bude řešení. To tak tupné, že? Dotykovou. Ne, to bych musel zase zvedat ruku, já jsem strašně zdechlý člověk. A pedál nemáš? Nemám, ale uvažil jsem o tom. Ale zase na druhou stranu, já jsem se tam dal zkrátku, že nemačkám vyloženě escape, ale zmáčknu jeka a zároveň a ono mi to hodí do toho normálního modu. Takže ten pedál by byl ještě navíc, zase by to bylo něco, co nepotřebuji.